vás, vážení přátelé. V dnešním videu bych vám chtěl ukázat jednu vychytávku pro mobilní telefony do kamionu. Použijeme starou škrabku na sníh, magnet, dejme tomu z reproduktoru, který zalepíme do díry vyříznuté do škrabky. Ze staré plechovky si vyřízneme kus plechu. To magnetický takto spolu drží. Ten klíček dáme do mobilního telefonu. Uzavřeme ho krytem. A tyto dvě věci spolu drží. No, dohromady. Podíváme se dál, jak to budeme aplikovat v kamionu. No a jedná se o tento prostor, který je na volantu zcela nevyužitý a mohl by tady být nějaký držák na telefon. No, když si vezmete, že potřebujete napsat SMS-ku nebo jenom odpovědět OK, tak potřebujete jednu ruku k řízení kamionu a jednou rukou musíte psát SMS-ku. Je to docela nepříjemný, protože musíte odvracet zrak. Jo, samozřejmě, když to dáte na nějaký držák, tak je to taky mimo směr jízdy. Takže si sem aplikujeme držák ze škrabky na sníh. Jo, ten pasuje jak do Scanie, tak do Volva. Telefon z něj nespadne a dá se normálně používat. A tady jsem podrobil držák zátěžovému testu přímo na dálnici D1 z Brna do Prahy. A jak vidíte, telefon stále drží, nikam nepadá. Je přes něj vidět i na ukazatele ručičkový, jak na otáčkoměr, tak na rychloměr. Jiné údaje ani nepotřebujete. Tímto se s váma, přátelé, loučím a jestli se vám video líbilo, dejte mu like nebo se přihlašte k odběru. Naschledanou.